dané dobré ruce za celou dobu. Takže podíváme se, co se stalo minule. Já si to fakt vůbec nepamatuju. Mám 5000 jídla, to je celkem dost. Asi podívám se na graf. Jo, vypadá to dobře, graf jídla. Kolikátý je rok? 43, takže graf můžu přepnout na 50 let. Overview. Mám strašně moc rodin, můžu se strašně moc rozrůstat. Koukám, že nemám gederery a fishermeny vymaxovaný. Místo toho mám strašně moc forestrů, ale jako hrozně moc. Co tam ještě vidím? Vendorů by mohli stačit. Jsou tam nějaký tradeři. Tradeři tam jsou, protože mám dva trading posty. Jo. Máme tady nějaký věci, které se mají odnést a naopak se sem má přinést venison. Jo. Inventory, kolik mám venisonu? Mám 1000 venison, takže tohle to dává smysl. A ten druhý trading post. Tady ještě tyhle ty chtějí šlohnout nějaký firewood. To je všecko. A vůlkou ty budou šlohat. Jo, tak to je asi dobrý. Tak já to pauzuju a budu se koukat, co se děje. Jo, buildry, jo. No co já dám buildry, jo. Vůdka 3. Těch je celkem dost. Jak to tady vypadá? Hele, šípy jsou. Jsou na obou dvou místech vymaxovaný. A jak to vypadá tady? Tady mám novýho forestra. Tady bych ještě něco mohl udělat. Hele, já si schválně podívám, kam se můžu pak rozrůstat. Já jsem se Ups. Funguje všecko dál? Funguje. Takže, tady se rozhodně můžu rozrůstat doprava. Hodně se můžu rozrůstat doprava. Tady dole je to úplně nádherný. Já se tady připravím tržiště. Takhle končí jedno území, takže takhle nějak dám další území. Zatím to pauznu. No a asi trošičku zanalizuju, kde pracují tyhle ty lidi. Tohle, to je v pohodě, to je v pohodě, to je v pohodě, to je v pohodě. To je trošku dál, ale není to problém. Tak, potom budeme to asi potřebovat nějaký storage barny, ne? Protože tohle, tohle a tohle nemá žádnou storage barnu. Aha. Jaké je tady okruh dřevaře? Že bych sem prdnul storage barnu? Asi jo. Tady mám jednu storage barnu, tak jo, ale jsem prdnu jednu storage barnu. Mám dva library, to je v pohodě, mám málo firewoodu. Tak si postavíme ještě jednoho woodcuttera. Někdo se narodil, tak. Dva woodcuttery, přijal obchodník. Říkal jsem jednou woodcuttera, co stavím dva, to nevadí. Materiálu nemám úplně moc, budu muset udělat nějaký leather. Budu muset udělat, už nevím co, leather. Leather mám 89, vůlu mám hrozně moc. Já si ten leather koupím za firewood pořád, přeproč ne. Za 1000, jo. To znamená 250 těchhle, ano. Wormcoaty tady mám nějaký, tak wormcoaty jsem schopný vyměnit za woolcoaty, proč by ne? 50 za 50. Iron tooly, to asi nepotřebuji, steel tooly. A logy určitě chci taky. 200 logů. A dám za to nějaký firewood, takže kolik třeba 450, you are overpaying už, jo. Takhle, you must take additional 50. Additional 50, jo, 10 ironu, já si iron nechci dávat. 50, to znamená 12 nějakých. Jedeš tak 13. Tak trade. To by mělo být dobrý. No a asi budu chtít ještě jednoho Taylora, tenhle ten Taylor, mám Taylory 2, co? Tenhle ten Taylor vyrábí wormcoaty, což je v pořádku. A tady je druhý Taylor, který dělá woolcoaty a z nějaký důvodu nemá dost materiálu, to je amatér. Takže budu chtít postavit další tak dva Taylory.
Klidně taky udělám tady. Tyhle jsou nějaký trošku rozměrnější. Třeba tak a tak. No a teďko mám těch staveb opravdu hodně, jak se na tom sídlem. No, jakž takž. Teďko bude nějaká sklizeň. Nemám moc kamení, takže zadám. Odsuď odstraňovat kamení. Jako klidně, že i odsuď. Tohleto tržiště možná i můžu odpauzovat. A radši ne, ono jak jsem ho postavil dřív, tak by to mělo obrovskou prioritu. Jak jsem na tom s týčerama? Jsem na tom úplně v pohodě s týčerama. Tak, tahle ta storage barna by se za chvilku měla začít plnit. Tohle ten pořád nemá dost materiálu. Tak to. Někdo umřel. Hromada woolcoatu, hromada woolcoatu. Tak za woolcoaty asi budu taky prodávat. Ale dřeva mám dost. Ještě aby nešel 19 forestru. Tak, ten dalšího woodcuttera zatím nebudu řešit. Jaký mám limit? Mám 1600 fuelu limit, jo. Ty blaha, to se v ty kostoplní fakt úplně nekonečně rychle. Takže množství firewoodu, klidně si tady dejte taky těch 1250, co? A dospět další lidi. To znamená, že tailoři se začnou vyvíjet. Další woodcutteri, hotový. Tak, tady budu potřebovat udělat cestu. Jo, už mě napadla další věc. Že já tady tuhle tu cestu udělám, jo, ale já nemám pořádný kámen, co? Takže začněte tady pracovat na stonecutterovi. Železa mám celkem dost, já ho tady začnu sklízet, jenom kvůli tomu, aby tady neobtěžovalo. Aby to zbytečně neubíralo účinnost těm budovám některé. Proč vlastně streamuješ? Děláš si reklamu na prodej počítačů? Asi třeba jo, je to takový vedlejší efekt. Jako, že jo, prostě ve volném čase bych si celkem často hrál hry, tak si říkám, proč bych to nestreamoval, když už bych je stejně hrál. A jako takový pozitivní vedlejší efekt je to, že mi to dělá reklamu. Takže všichni vyhrávají. Vendoři dobrý. Množství jídla, jo. Nízký, nízký. Pravda, že tady jako sklízej, což je dobrý. Jak to tady vypadá? Forester. Jestliže toto je Forester, ale přijel další trader. Jestliže toto je Forester, tak to znamená, že tady napravo můžu sklidit dřevo. Ne, že bych potřeboval dřevo. Ale chci tady mít čisto. Takže Forester, podíváme se na obchodníka, co přivez. Přivez kettle, což je super. Já tady ale zrovna nemám moc věcí. Ha. Já mám dva tradery. Máme traderů trochu víc. Takhle bude jich 6. A to firewoodu můžete přivést fakt hodně. Kettle stojí 800, jo. 100 firewoodů stojí 400, takže 200 firewoodů za krávu. A má jich 16, to znamená 3000, 3200 firewoodů. Tak to asi nedám. Ale polovinu těch 1600 bych mohl dát, co? Tak, prosím, vždycky sem doste dřevo. Jo, tady len zbudu, takže tohle to si potom hned přepnu na krávy. Jak já to udělám, tyjo? Já možná tyhle ty ovce pošlu sem a tady len zatím je trošku větší na ty krávy. Takže ty začněte pracovat. Ty chci splitnout. Jasně, takže teďko jsou tady. A teďko je potřebu porazit. Empty, ale to je ono, už je chci empty, no, to je ono. Tak, teď limit nechci žádný udělat. Takže oni by měli odcházet, naopak, ano, tady je 11 z 12,
To je v pořádku. Hele, tadyhle se mi doplnili. Taylor se nějaký vytvořil. Tak, tak. Přidám dalších pár lidí na vendora a teďko schválně za 1000. Za 1000 firewoodu jsem schopný koupit 5 kráv, jo. Tak to je dobrý začátek. Tady to přepnu na krávy najednou a pracujte. Pracujou. Tak, dám ty hercmena navíc. A teďko, jo, taky budu potřebovat dát lidi na ty woodcutry, protože mi začne hrozivě ubejvat v palivový dřevo. Potom je nějaký tailoři. No a pokusím se, hele, ten je ještě další obchodník. A ten má chickeny, takže to je super. Budu chtít všech 12 chickenů. 4800, jo. To je 1200 těchle. To je 1200 těchle trade. Takže, tím máme všechny zvířata, které v této hře je možný získat. Ale krávy už mám pochodujou. A já si budu potřebovat vytvořit ještě jednu pastvinu. Třeba tady, třeba tady. Jak to tady vypadá? Tady je barák, jo? Takhle 20 a takhle. A je to. Takže tady bude pastvina. Tý dáme prioritu. Tadyhle v kravíně pracujou. Já dáme ještě jedno člověka navíc. Tayloři začnou pracovat za chviličku. Ještě potřebuji tady co nejvíc těch krav vyměnit, aby ten jejich reprodukční cyklus byl co nejrychlejší. Schováme o 2 krávy za 1600. To není co, potřebuji 400. Ale už to tam je. 400, trade. Zdraví se tam rozejdou, měli by. No, ale asi už ho dismisnu. Teď krávy už potřebovat nikdy nebudu. Množství firewoodu teďko na chviličku snížím. Třeba jako na 400. A co tenhle ten sheep, ty taky už nepotřebu. To už nepotřebuju nikdy. Hercmeny mám všechny vymaxovaný. Jo, jasně, ale tady teďko se bude stavět pastvina. No věda, a ta už má materiál všechen. Prioritu na ní. Hoj, MJZ. Takže tady udělám takhle cestu krásnou. Pastvina je hotová, dáme tam kuřata a je to. Tím budu mít ještě větší variabilitu, rozmanitost stravy, protože kuřata jednak dávají vajíčka, nedestruktivně, a jednak dávají kuřecí maso. Poté, co se naplní celá ta pastvina, tak je začnou porážet. No a já teďko budu určitě potřebovat, ale mám celkem dost kamení, takže začnu dělat. Jo, já tady asi budu muset zjistit zase, odkud kam chodí. Fakt z velký vzdálenosti, to znamená, že tady potřebuji sakra hodně baráků přidat. Jeden, dva, aspoň takhle tři, vejde se sem ještě čtyři. Takový základ dobrý. Ještě jeden stavitel, ty ne. Jídlo jakž tak, dřeva mám fakt hodně, mám limit dřeva 1000, jak jsem na tom se stockpilem. Tenhle je v pohodě, tenhle je v pohodě, tenhle je v pohodě. Tenhle ten je spíš plnější, ale celkem v pohodě. Tenhle je hodně plný. Fakt hodně, ten je úplně plný. Což není úplně dobrý. Takže třeba takhle ještě za ty dva woodcutry dáme nějaký stockpile. Max má desítka, co? Tak 10×4. Stockpile. Ten se zas tak moc nemusím starat. Studenti, množství studentů je dobrý, množství škol je dostatečný.
Množství firewoodu je dobrý. Množství nářadí. Hele, já zvýším limit na nářadí na... Na 150 nebo na 160 třeba. Aby tam byla trošku větší rezerva. A mám obrovský množství vlny, to znamená, že vy budete potom dělat vlněný kabáty. Jak se na tom skůží? Leather, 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 taky mám hodně. To znamená, že budou čtyři, hele, nemoc. Budou čtyři lidi a naštěstí jaká blízkou nemocnice. A hned je v nemocnici, to znamená, že bys to vůbec neměl rozšířit. To bylo fakt super. Ten by měl být vyléčený a tím by epidemie měla skončit. Jsou čtyři lidi, co spotřebovávají vlnu a dva lidi, co spotřebovávají kůži. Hned jak tam teda dám ty... Jak tam dám ty pracanty. Potom se podívám, jak jsem na tom s nějakým ovocem. Firewood, nic moc, peach, nic moc. Tak moc to jídla nemám, co? Z čeho by totiž bylo možný... Z čeho by bylo možný pálit alkohol? Myslím si, že z berries je možný pálit alkohol. Co můžu snížit? No ale pár foresterů můžu odendat. Tak to dáme na stavitele. Hromada studentů dospívá. Teď se mi zvýší počet novidá. Tady Stonehouse. Teď začnou, rozdivě se začnou rozmnožovat. Kam až dosahuje tohle? Takhle, jeden, dva, tři, čtyři baráky. Sem se ještě jeden vejde. Tři obchodník. Prakticky už jenom ovoce a ještě co nějaký materiál, šípy, to už vůbec nechci. Bych byl nejradši, kdyby ten člověk se mi tady už nikdy nezastavoval. Ale jde mi další obchodník. Stockpile je hotové, jak se na ně hned podíváme. To je tenhle ten. S materiálem jsem na tom slušně. Ale tadyhle dám odebrat další vlnu kamení. Barák hotový, obchodník veze co? Cherry seeds. Mám cherry nebo ne? Trade items. Apple. Cherry nemám, takže cherry chci. Takže jedny samozřejmě stačí. Za 625 tohodle trade. Vytvořím další sad. A samozřejmě, že z třešní je možný pálit ovoce, pálit alkohol. Jak to vypadá tady ten tvar? Bakle. To je asi slušný. Takže tady budete cherry. Nějaký stonehousey. Materiálu mám dost. Nářadí nemám úplně moc. Přitom... Tenhle ten jede naplno. Kolik mám? Já mám těž jenom jednoho blacksmitha. Aha. Asi by to chtělo přidat do druhýho. To dáme zase tady třeba doprava. Celkem zajímavě průmyslová oblast. Dost železa. Kamenej barák, někdo dospěl. Na farmáře pojď. Kamenný barák, je tohle dobrý, no jako prakticky všechny baráky už mají na sobě materiál. A teď je už jenom potřeba, je cílem této, co je cílem této hry nebo jak skončí. Většinou skončí tak, že prohrajete, že vám umřou lidi. Ale já jsem dobrý, takže tahle hra nemá cíl. Tahle hra je prostě pro zábavu. Já to hraju tak, že rozrůstám populaci, mým cílem je mít maximální rozmanitost potravy. A potom se už jenom rozrůstají, všichni jsou spokojení. Hele, tadyhle už to je skoro vymaxovaný, já už mám totiž skoro 200 lidí. Aha, takže já si budu muset postavit novou kapli. A tu dám taky třeba tady doprava.
To je sakra náročná na kamení zase. Jo, a nemám ho moc, toho kamení. Takže budu muset přát stone cutter. Dva stone cuttery rovno. Dobrý, tady se nastěhovali lidi. Další člověk dospěl. No vydá, tady sem chodí ty lidi a kopou tady do kamení. Strašně vám to laguje, nebo ne? Pemax, jednou to laglo, mě to jde v pohodě. U mě to říká 0,7% dropnutých frameů, což je prakticky nic, takže mělo by to být v pohodě. Ah, hele, očkej, no laborer, farmer umřel, gatherer umřel a... Herdsman umřel, strašně moc lidí umřel, ale na věk, což je v pohodě. Takže učitelé jsou pořád, těch je pořád dost, to je dobrý. Ještě můžu sunat jednoho forestra, můžu. Mám se dobře. No, tady doprava dolů se ještě budu chtít nějak rozrůst. Jak to udělám? Jo, já jsem chtěl postavit tu kamennou cestu, co? Ale já nemám úplně moc kamení. Aha, tyhle ty dva baráky čekají právě na kamení, nepřekvapivě. Takže jdeme zjistit, kde se dá sehnat kamení. Jestli někde neleží, tady je trocha kamení. Tohle už je celkem daleko. Tady nahoře kamení, to už je taky daleko. Tady nám jede obchodní kamení, celkem daleko, celkem daleko, celkem daleko. Sheep chicken, to je, už mám zvířata úplně všechny, takže nemusím je doplňovat. Hele, tadyhle se staví barák. A navíc mi dospělo hodně lidí, takže dáme to na farmáře, na herdsmeny, tady na gatherery. A ještě pořád na gatherery. Tak, teďko mám maximální spokojenost, což je fakt dobrý. Ale jídla pořád nemám úplně moc. Dřeva mám celkem dost. Bude stavět kaple. Ukaž kaple. Hele, už mám vymaxovaný palivový dřevo, což je v pořádku. Jo, já vím co. Já jsem totiž tady len u toho horního změnil z 1250 dřeva na takhle málo. No a ještě pořád budu doplňovat lidi na jídlo. A teprve poté, co to teďko bude vymaxovaný herbalista. Jak se na tom s herbama, tyjo? Ne, nemám jich úplně moc. Chtěl by to přidat herbalistu. Herbalista přidat. Limit na herby 200, to je v pohodě. Přidám ještě stonecutra. Přidám ty tailory, co? To je pravda. Přidám... Takže jeden tailor, ten už pracuje, zradil Woolcoat, to je jedno. A potom budu potřebovat, až dospěje další člověk. Hele, už máme kapli plnou. To je taky důvod, proč mám tak obrovskou spokojenost. Já sice ještě nemám alkohol, ale jinak všechno ostatní mám. Mám hřbitov, mám kapli, takže mi jsou hrozně spokojený. A tohle to je taky důležitý, takže. Vezmu to spolu. Česnaty. Walnut, pumpkin, česnaty nemám, chci. Woolcoat určitě nechci, pery. Pery taky nemám, takže jedno chci. Co tam ještě? Wheat. Wheat mám. Dobře, takže to je tohle. Za pět tisíc? 1250. Tím mám všecko koupený. Teďko ještě dám. 1000 venisonu. A 137 woolcoatů. A za to si můžu nakoupit jiný materiály. Například 300 koulů, protože ten nechci moc těžit. Mutton, to je skopový, to mám. Hide coaty nechci. A můžu si vzít nějaký věci, které nemám. Bíny mám, čestnaty nemám, nebo těch budu chtít, dejme tomu 1000. Apple nějaký mám, píče podle mě nemám. Jo, mám nějaký píče. Apple mám taky. Egg ještě, těch budu mít málo. Si vezmu 500, těch si vezmu 600, těch si vezmu 655,
Trade. Paráda. Tak je tady ještě... Neboli, já jsem teďko získal péry a nějaký chestnut seedy, co? To znamená, že budu muset... Že budu muset vytvořit další dvě... Jo, tak to můžu dělat právě tady. Ty další dva sady. Bych viděl okruhy, hunting cabin, takhle. Takže postavím jeden hodně velký sad sem. 15x15 maximum, aha. Takže dáme 15x15, nebo takhle. 13x15, a jak to vypadá tady? Takhle. Tady dáme další 13x15. Klidně nám dalších 13x15. Takže to budou péry a čestnaty. Tak se na tom s kamením celkem dobře. No, takže jestliže já jsem na tom dobře, tak já budu potřebovat zlepšit tyhle ty cesty, aby po nich lidi rychleji schodili. Když zmáčknu shift, jak to, že to nefunguje? Levej shift a levej shift to musí být. Takhle 32 kamení. To je ono. 56 kamení, neboli teďku bude velmi rychle i spoj odsud sem. Potom budu potřebovat zrychlit spoj ještě odsud sem, odsud sem, odsud sem, odsud na horní tržiště a takhle na jeden a na druhý místo. Dobrý. Settler Hunting Cabin, to je jenom kvůli rozmezí. A jinak mi tady ještě něco přibylo, ale to není už tak podstatný. Dismiss. Ale tady spodní orčár se celkem vyvíjí. Mám Blacksmitha i... No hele, tyjo, Blacksmitha musím rychle přidat, protože už mi ubejvá nářadí. Takže jo, ale nebudeš dělat iron věci, ale steel věci. Pochopitelně. Železa mám dost, dřeva mám dost, uhlí mám dost. Pracuji o víkendech? Jo, pracuji o víkendech. V zásadě jde o to, jestli mám zrovna co na práci. Ale jinak většinou jo. Hele, tohle to je vymaxovaný. Koulu mám dost, fakt nepotřebuji víc. A hele, mese, takže já teďko přidám jednoho toho Taylora, potom přidám Herdsmana, ty musí být pořád vymaxovaný. Forest je celkem v pohodě, Fishermany přidám, tím mám vymaxovaný všechno jídlo. Taylor je hotový a někdo umřel. Jasně, no a potom bude... Jo, ta kaple se staví, ta už má veškerý materiál, orchard je hotový, takže jeden orchard bude pérovej. A druhý bude česnatový, tuším. A přijde další obchodník. Co máš? Už něco by mě zajímalo. Hele, bývá železo, jak to? Takže půjdete ho vytěžit odsuď, odsuď, odsuď. Tady nepřebejvá. Tady přebejvá trocha. Tady trocha. Tady mocné a tady ho je hromada. Obrovská hromada železa. Pauzováno. Pauzováno. Jasně, takže já potom možná odpauzuju i tenhle ten důl. Ještě to udělám jinak. Tady dnes mám 200 ironů, takže tenhle ten iron takhle dám, aby se začal vracet. Ale farmáři se zvětšili. A další orčár to má být ten čestnát. Mění se časem historické období, nebo je to pořád začátku stejný? Je to pořád stejný. Tuhle tu hru naprogramoval jeden jediný člověk, takže není to úplně jako mega hra, ale to, co tam je, to funguje fakt dost dobře. Samozřejmě bylo by super, kdyby... Já jsem mu psal před dvěma týdnama e-mail, řekněme 2A4, jednak pár bugfixů, který mě tady fakt štvou, ty věci. Ale celkově je to v pohodě. A potom jsem mu tam psal i nějaký věci, které by se mohly zlepšit.
A například jsem mu říkal, že by bylo dobrý, kdyby bylo možné tam dát třeba nějaký specializace, že třeba, že by tam byla škola specializací a mohli byste si vychovat jednoho stavitele mostu a ten by mohl stavět místo dřevěných mostů třeba kamenný mosty nebo něco takového. Ale takhle, takže je tady budu chtít postavit. Takhle budu chtít postavit dalšího rybáře. Tak, tady rybář. Si tam rybáře, ta je dolů. Takže rybář takhle, takže. Tak. Mám fakt hodně firewoodu, tím by mělo začít narůstat i dřevo, když nebudu zas tak odebírat forestry. Asi díky tomu můžu sundat takhle na 14. Naopak přidám farmry, ale už mám i dost jídla, to je paráda. Právě no, myslím si, že by bylo fakt pěkný, kdyby tam nějaký ten vývoj mohl být, protože teďko už mám tu civilizaci na úplně nejvyšší úrovni. Skutečně, jo, já vlastně ještě můžu tu hospodu přidat, která ještě, ale kde hospoda? Tady je hospoda. Která ještě trošku zvyšuje štěstí, ale já už to ani zase tak zvyšovat nepotřebuji. Tak dám hospodu třeba sem. Vypadá dobře, taverna. Ani není moc drahá. No a v taverně tam se pálí z nějakého ovoce. Vytváří se alkohol. Hele, jo, hele, asi budu potřebovat ještě nějakého bylinkáře, to je neobvyklý, to většinou nepotřebuji. Kde je ten herbalista, jak to vypadá? Tady je. Žádám ještě nějaký herbalistu, tak nějak sem. Tady je herbalista, jaký je okruh, takhle. Takže mu dá herbalistu my. Třeba takhle. Třeba takhle herbalistu. A nomádi, to je super. Díky nomádům budu mít najednou strašně moc stavitelů a tak dále. Takže přepnu na nomády. Chci jich 20, ano, chci jich 20. Ping, najednou mám 4 lidi bez domova. Ale to se nějak vyřeší. A potom tady mám strašně moc jídla. Wow, strašně moc jídla. Což je paráda. Takže já dám zase 1250 firewoodu, což je. To není zase tak moc. To je zajímavý, protože tenhle ten člověk Firewood vykupuje jenom za 3. A taky 691 Venisonu. A klidně i ty Wormcoaty všechny prodám, protože já jich mám prostě hodně. Šup, jo, inventory, kolik mám Wormcoatu. Bude dole, co mám hrozně moc Wormcoutu, takže klidně i tuhle tu stovku můžu prodat. A za to všechno si koupím jídlo, který nemám. Já nemám beef, to si koupím třeba 500. Squash, ty tuším mám. Trade items mám squash mám, oniony mám, píče mám, walnuty mám, pekany. Pekany nemám, těch si vezmu 1000, apple mám, egu mám asi trošku. Potato podle mě nemám, si vezmu všecky. Čeho jsem z toho chtěl vzít víc? Takhle pekanů si vezmu trošku víc, těch si vezmu třeba 800. Ještě 400 něčeho, jo. Čeho bych mohl mít málo? Třeba 450 třepíčů, trade. Dobrý. Všecko za přebytečné věci. Tak, a teďko ty nový lidi dám do věcí, kde budou užiteční. Takže 35. Tohle to asi ani nemus. A jo, to zvednu na 19, protože teďko bude velký úbytek za to, co jsem vyměnil. Asi můžu přidat vendory, takhle na 3 na barák. Tady zvednu i. To si stačí. Stonecuttery dám na 8 a to stačí. No a evidentně nemáme moc baráků, takže já i pro budoucnost postavím ještě další ubytovnu. Ten boarding house, někdo umřel. A je úplně jedno, kde ho postavím. To úplně jedno. Takže jde o to, kam se vejde. Třeba sem. A nezvýšil jsem počet
Já budu za chvíli končit, tak ti dám host, dohrám poslední turnaj. OK. Jak dlouho já hraju? Já hraju přes 40 minut, takže já ještě tak 10 až 20 minut budu hrát Banished a potom taky přesedlám na pokr. Zajímavý, že nemám úplně zas tak velký množství toho uhlí. Zajímavý. Jídla, naopak jídla mám fakt hodně. To je možná zajímavá otázka, jestli nebudou a storage barna v pohodě, storage barna celkem v pohodě. Bál jsem se, aby nebyly storage barny, ne, vůbec, vůbec nejsou plný. Taky ne, tak tahle ta je plná, ale to není problém. Ale nová kaple, takže jeden stavitel pryč, dá to na klerika. A kaple rázem má 27 členů. Ještě pořád jsou 4 lidi bez domova. Hrozně moc lidí se narodilo. A hřbitov je skoro plný. Takže já budu muset přidat i další hřbitov. To je hřbitov. Taky to dám takhle doprava. Takhle by tam šlo procházet. Ještě jednu mezírku. 20x11. Třeba takhle. No a teďko by to chtělo dát fakt hodně lidí na stavitele. Já bych řekl, že dřeva mám pořád dost. Takže dřevo snížím na 14, místo toho dám třeba 6 stavitelů. Prioritu dám tady boarding houseu. Materiálu mám dost. Aby mi totiž ty 4 bezdomovci nezmrzly. No a potom odpauzuji to tržiště. Abych se mohl rozrůst ještě o něco dál. Hele, ten z hospoda už se staví. Fishing dock taky. Herbalista. Ještě potřebuji to, ale dobrý, ten už se taky bude stavět. Paráda, jídla mám hrozně moc. Musím odebrat. Teď už nemůžu pracovat s rezervou jednoho liberera. Myslím si, že bych měl mít tak 3. Takže to, že mám teďko 2, tak ho nebudu nikam přidělovat. Tady mám ten prostor dobře využitý, že jo? Čistě teoreticky můžu odpauzovat i tenhle ten trading post. A v trading postu můžete nastavit i nějaký automatický vyměňování. A jak už jsem někdy říkal, tak je celkem rozumný dát si automatický vyměňování obnovitelných surovin za neobnovitelné suroviny. Takže například, že budete vyměňovat, že vy budete dávat firewood a budete za to dostávat kamení. To je úplně ideální. Ale už tady můžeme přidat jednoho. Máme obchodníka. Co máš? Zase hrozně moc jídla. Ha. A jinak máme všecko, ale tak česnaty ještě nemáme. Tak stejně jako předtím dáme takhle a takhle, takže vezmu si 1000 česnatů, kebič nemáme vůbec, ještě 700 něčeho, korn vypadá, že taky nemáme, ale to, dismiss. Boarding house se staví, protože jsem na něj dal prioritu. Někdo dospěl, ale už nemáme žádný bezdomovce, to je dobrý. Farmer umřel, mám jídla fakt hodně, ale zajímavý, že mi došlo uhlí. Budu muset nějaký lidi přidat na minery. A limit koulu asi zvednu třeba na 300. Limit dřeva je úplně v pohodě. Boarding house tam teďko nikdo není. Tenhle ten je ještě relativně plný. Se schválně podíváme. Lidi, co jsou v boarding houseu. Kde všude pracují. Jinak pracují tady jako woodcutter, což je v pohodě. A potom pracují tady, což je blbý. Protože to je hrozně neefektivní.
Takže tady napravo by to chtělo standardní baráčky stavit, standardní neboli kameny. Takže tam to je hotový, takže teďko prosím tohleto. Potom, tady budu potřeba postavit baráčky, jo. A já je rovnou asi postavím klidně tady u toho nového tržiště. Jeden, dva, tři kamenný baráky, potom můj klasický stockpile 4x4. Jeden, dva, tři, čtyři. Nějaký laborer dospěl. A břeka tam teď takhle na dva, aby se stavilo trošku rychlejc. Overview. 107 rodin, 64 baráků. To je hrozivý. Vzdělání je jako nižší. Ne kvůli tomu, že bych nestíhal vzdělávat nebo nevzdělával, ale kvůli tomu, že přišlo celkem dost nomádů. What? Přišlo celkem dost nomádů, který jsou nevzdělaný. Nějak vůbec nestíhají, co ty stavitelé? Jsou amatéři, hele, priorita. Prioritu jsem dal tady na ten hřbitov. S čímž souhlasím. Potom to je nějaký fishing dock se vyrábí, to je v pořádku. Herbalista taky v pořádku. Jak to, že mám ty stavitelé nejsou? Mám 9 stavitelů. A je tady 1, 2, 3 věci, na kterých můžou pracovat. A vrzi hostuje, díky za host. Měl jsem jeden, už mám 13. To na vyšší bindech. Co? Co jsi měl jeden? Tak, co je tady? Pumpkin seedy. Myslím si, že ty nemám. Pumpkin mám. Dobrý. Cherry mám, česnaty mám, apple mám, wheat mám, cabbage myslím nemám. Peach, cabbage nemám, takže chci jeden cabbage. Chci to za 625. Si hned, potom budu chtít nějaký péry, třeba 2000, vůlkou ty nechci, plamy podle mě taky asi nemám, za to rybu budu mít hodně, wheat budu chtít taky, hele a ale budu chtít taky, tak schválně, když dám 1000 toho, hromadu toho, tak ještě 900 něčeho si můžu vzít. To je výborný. Sezmu 900 berries. A je to. Tak, tradeři začnou zběsile nosit věci sem a tam. Tady ten vyrábí cherry, tady vyrábí píče, tady walnuty, tady pery, tady česnaty, tady apple, takže máme perfektní rozmanitost. Hele, tady fishing dock se dodělal. Ale jídla jako máme dost, takže to teďko nebudu muset zas tak moc řešit. A místo toho se asi budu věnovat víc sbírání materiálu. Neboli kamení. Takže budu mít víc stonecutterů. Jak je to tady se stonecutterama a zaměstnancema? Odkud chodí pracovat? Jo, dobrý, všichni pracují úplně ze strašné blízkosti, což je výborný. Ale tady to vypadá, že se asi vejdou dvě řady baráku. Obrovský množství restanecí. Ahoj Honzo. Ale já ti odpovím na počítačové věci po Beneš, to? Takže tak za nějakých 10 minut. Taverna. Tak a teďko jde o to, podívám se na inventory, čeho mám nejvíc a nesmím zapomenout na to, že berries jsem si teďko 2000 vyměnil, takže něco, čeho jsem si nevyměnil 2000 a dá se z toho pálit. Wheat, jasně, budem dělat takový pivo spíš. Takže tak a musíme tam prdnout jednoho brewmastera. A rovnou tady máme herbalistu a myslím si, že je rozdělení jeden a jeden stačí. Takže tím si myslím, že bychom měli dostat zdraví možná na maximum. A nemám, teďko nemám moc materiál. Máme málo kamení a přijel mi obchodník. A má všichni má jenom jídlo, jo?
No, já to jsem schopen vyměnit za venison, ale už to nebudu vyměňovat za jiný věci. Přejídla mám dost. A čeho mám málo? Čeho mám málo? Potejtou podle mě nemám ještě vůbec. Špatná nula. Takže 3000 potejtou a nic víc nechci. A teď bych byl rád, kdyby jezdili lidi s jedněma z těch posledních semínek. Fisherman umřel, Stonecutter umřel. Takže jedny z těch posledních semínek, to znamená nějaký ty potato. Cabbage jsem teď nově získal. Aha, já mám nově cabbage, takže ten musím vytvořit někde. Klenový políčko. A to bych prosil někde tady. Jako 15x12, to zní dobře. Fishing dog, hotovej. Cemetery, hotovej. Stonehouse, hotovej. Máme málo kamení. Takže hodně moc lidí potřebuji umístit do stone kaťárny. Někde mám plný nějaký sklad. Tady. To je pozitivní. Mám prostě strašně moc jídla na to, jak mám relativně malý město. Takže, hele, to znamená asi, že já můžu stáhnout počet tady pracujících lidí třeba na 30. A stavitelů taky nepotřebuju tolik, naopak, to dám prostě na ty. Takhle, několik na stonecuttery, několik na minery. Ale vypadá to, že nářadí mám taky dost, takže to by mělo být v pohodě. Máme málo dřeva? Fakt, že jo. Co se to stalo? Všeho je málo, všeho je moc. Tady mám dost firewoodu, venison se mi odebírá. Ty bláho, toho venisonu mám tolik. Zvýšit venison na 2000. Ty máš venisonu 0. Jo, takže hele, mám málo firewoodu a málo dřeva. Takže teďko tady firewood změním, aby tam nebyl žádný. Nebo dobře, tak 625 bude stačit. Tak, kamení tady nějaký je, tady taky. Tady uděláme cestu. Jo, my jsme použili kamení na ty kamenné cesty, díky tomu tady běhají jak namydlený blesky. Odepsal ti tvůrce Beneš? Neodepsal, ale já předpokládám, že on takových e-mail dostává hromadu a hromadu, takže. Že se ani nedivím, že mi neodepsal. Jako já jsem radši, já budu radši, když mi neodepíše a bude pracovat na zlepšení hry, než aby trávil polovinu času tím, že bude odepisovat lidem a nebude to zlepšovat. Samozřejmě, že úplně perfektní by bylo, kdyby udělal oboje, ale asi to nestíhá. Hele, trading post. Potřebuji ty kamení třeba. Kettle už nechci vůbec. Miner. Tak. Takhle přidám na dřevo. Jídla mám hrozně moc. Fish, potato seedy. Tak, potato seedy. Hele, a corn taky, co? A pekany taky. To jsou podle ty poslední tři věci, co jsem neměl. Jo. Potato. Potato skutečně nemám. Cherry mám. Pekany podle mě taky nemám. A korne podle mě to poslední, co nemám. Ha! Takže za 1250. Tohle nevím, kolik to bude. 1700 třeba. You are overpaying strašně moc. Takže si vezmu steel tooly za to. Takže si vezmu 100 steel toolů. Ještě pořád, jo. No vydá, ale tohle to je. Jo, až už tady má stone. No to je super obchodník. Má stone, má iron.
Má ledr, má úplně všecko. Jož, už to je dobrý. Má, jož, ježmarja, kde je iron? 200, ještě overpojujeme pořád, jo. Tohle to zvednu na 2000. Je to super, protože akceptuje všecko a nabízí taky všecko. Jož, to je dobrý. Pořád ještě přeplácím, hele, potom budu chtít ty vůlkoutů se zbavit. 200 vůlkoutů. Takže, co si můžu koupit? Jídlo nechci. Nářadí mám. Ruty nechci, iron tooly nechci. Leather si vzít můžu. Corn, mushroom, stone, pecan, pepper. Nevím, tak 1000 z toho. 1100 toho. A je to. Trade. A teďko už... Sakra, ještě mi něco chybí? Co to bylo? Pekany? Čekat. Že bych si něco koupil po druhý? Ha. Co možná někdo udělal nějakou chybu. Já tam mám strašně moc oblečení. Inventář, wormcoatu, OK, takže počet wormcoatu. Pokud jsem to ještě neudělal, ale já odjednám firewood. Teďko a to je jedno. A wormcoaty zvednu na 300 třeba. No a teďko tady úplně, úplně zběsile budou chodit sem a tam. Stonehousey se staví, všecko se to dodělá. Stonehouse hotový. To jsou tyhle ty spodní, co? Možná, že už to jsou ty napravo u toho tržiště novýho? Ne, ještě vůbec. Hele, tady hřbitov, zatím nula hrobů. Zatím tady postavíme tu úplně nejzákladnější cestu. Jo, takhle. Například jsem mu tam do těch bugů lomeno návrhu napsal, že stavba cesty by nemusela mít takovouhle ultra prioritu. Mi připadá poněkud nesmyslný. Jakože teďko lidi z druhé strany mapy sem poběží a budou stavět cestu. Hele, hele, potřebuji někoho denda. Hunter, Fisher, jídla mám pořád hrozně moc. Teacherů mám, a za chvilku budu potřebovat postavit čtvrtýho teachera, no každopádně já si ho tady připravím napravo. Teďko už je to takový, jakoby neustále strašně repetitivní. Už tam nebude moc úplně nových věcí. Ale to je nějaký hugel. Tadyhle house, crop field. Tak, co mám novýho? Myslím, že cabbage ještě nikde nemám a potato. Takže crop field, tak dáme ještě jeden crop field rovnou. Patnáctkrát 12, tady je market novej a když přibyl market, tak bych měl přidat i vendory takhle na 12. Hromada studentů, jo, to je dobrý. Tohle to je stockpile, že jo? Je to stockpile, tomu bych měl dát prioritu, aby ten materiál, když ho tady vytěžej, aby ho nemusel nosit moc daleko. Tak, a budeme moct sebrat kamení takhle z okolí. Vypadá velmi dobře. A budu moc sebrat i dřevo, asi tak takhle odsud. Hromada librerů. Jídla dost, dřeva dost. Minery přidat. Tradery v pohodě. Kolik hodin čistého času to přibližně hraješ? Když v chatu napíšeš vykřičník banished, tak uvidíš úplně všechny díly, které jsem na této konkrétní mapě zahrál. Řekl bych, že tohle je nějaká pátá, šestá hodina hraní. A začínal jsem s extrémně vysokou obtížností Adam a Eva. To znamená, že jsem začínal s jedním mužem a jednou ženou a rozrostli se takhle, jako by se rozmnožili do takového absurdního množství lidí. No je obchodník, to už nechce. Storage of produced goods. Jsou blízko kapacitě, jo. A tady. Tady taky, sakra. Tady taky, ty bláho. Tady taky? Tržiště taky?
Sakra. No, takže mám úplně obrovský přebytek věcí, takže já to začnu odnášet zase. Tak, čeho mám nesmyslně moc? Mushroomů, berries, fishů. Takže 2000 berries, 6000 fishů a 4000 mushroomů. Ještě něco mám fakt hodně. Nějaký péry, ale to ne, těch nemám zas tak moc. Mám fakt hodně steel toolů. Ještě pořád ten venison můžu vyexpedovat pryč. Takže zvednu na 2000. No, jsem na tom už teďko hrozně dobře. Jestli jste viděli ty úplný základy. Hrál si Roller Coaster Tycoon? Hrál, je to jedna z mých úplně nejoblíbenějších her. A je to jedna z věcí, kterou taky plánuju streamovat. Ale bude to celkem náročný, bude to náročný nastavit, protože to je tam úplně prehistorický engine, na kterým to běží. A pomocí velký obezličky se mi podařilo to spustit ve Full High Definition. A takže já to udělám tak nějak, že to budu streamovat z jiného počítače, nebo že to budu hrát na jiném počítači, streamovat to budu z tohohle, velmi podobně, jako jsem to udělal s Heroesama trojkama. Prakticky úplně stejným systémem to udělám. Co je tohleto? Nářadí, jo. Ano, nářadí. Mám prostě hodně. Nářadí, jaké zvednu na 200, ale víc ho nepotřebuji. Hele, toto je dobrý. Herby už se mi začínají zvedat. To naopak snížím takhle na 100. Víc jich potřebovat nebudu. Oblečení mám absurdní množství. Co, wool tady mám. Klidně přidám 100 worm, nebo 200 worm coatů. Chtělo by to asi přidat ještě další tradery. Ale Stonehouse hotový. Cropfield se staví. Tam budou potato, že? Tyon's Blacksmith taky hotový. Takže ty budeš potato. No a já se teďko pomalu, ale jistě začnu. Hele, ten strště už je hotový, takže teďko by to chtělo se skutečně rozrůstat sem. A nomádi jsou tady. 32 beru. A nikdo není bezdomovec, protože mám dva boarding housey. Ale je teďko celkem pravděpodobný, že dostanu nějakou nemoc. A další věc, já 24 studentů jenom, jo. Takže teďko asi musím naplnit jídlo, protože oni budou strašně nenažraný. Fisherman 36, jo, to je možná až moc. Mám 32, ještě mám pořád 7 lidí. Doplním forestry na maximum. Herbalisty asi nepotřebuju. Ho mi mohlo stačit. Tady mám přeběžný library. Tak já to udělám tady, hele. Teoreticky tady můžu postavit další tržiště. Můžu. Co bych to neudělal? Takže postavit další tržiště. Takhle, ten okruh končí někde tady, takže já tržiště udělám takhle. A bude. A tady okolo tohoto tržiště já udělám asi další stone kaťárnu. Nebo ne, že bych postavil. Jo, já odpauzu ten trading post. A chtěl bych nějakým způsobem už jakž tak zautomatizovat získávání kamení. Co máš? Pepper. Pepper? Že bych neměl pepper? Ne, nomády, ale trade items. Pepper mám? Co může být to poslední? Pepper a walnut, jo. Walnut mám. Pekany možná? Pekany mám. Jo, ty mám taky nově, co? Ty ještě nikde nemám. Takže já musím udělat ještě novou pekaňárnu tady. Nemáme tady chestnut, pear, nemá. Ty jedeš sem. Takže tady budou pekany pak, tady máme stonehousy. No a říkal jsem, že tady budu chtít postavit díru na kamení, co? Asi jo. Že díra na kamení.
Samozřejmě, kdyby to člověk chtěl hrát úplně jako matematicky optimálně, tak by kamenolomy nestavil a vyměňoval by si kameny jenom v trading postu, protože tahle ta díra se potom nedá odstranit. Ale já to hraju spíš reálně, než matematicky optimálně. Neboli když chtějí kameny, tak si je vytěží. Jídlo trošku klesá. Ale jenom trošku. Hele, další trading post je hotový. Tohle to je taky hotový. Takže do trading postu narvu. No, zase tak moc tam to asi rvát nebudu. Čo mám fakt hodně. Jak jsem na tom s rybama? Pořád tam úplně nekonečný množství ryb, takže klidně 6000 ryb. A třeba 200 těch wormcoatů, nebo taky woolcoaty, 200 woolcoatů a nějaký 100 wormcoatů. Rasin, díky za follow. Ale tady by to chtělo přijat cestu. A tenhle ten obchodník, který ho vidím, to je nový, anebo ten už tady byl? Jo, a tady potom od tohohle toho tržiště sem přidám zase kamennou cestu. No a teďko by to chtělo všecko tohleto jídlo sklidit. A když už jsme u toho, tak já tady do této oblasti vetknu nějaký storage barny. Jednu a druhou. No a poprosil bych asi tak všechny věci, co jsou tady prioritu, prosím. Hele, ten schoolhouse máme hotový. Tak tam rovnou dáme jedno učitele. A máme nemoc, což mě nepřekvapuje. A to by neměl být žádný problém. Nicméně přece jenom populace už je teďko větší, takže já z preventivních důvodů začnu stavět další nemocnici. Třeba tady někde, to je jedno. Schválně, kde je ten nemocnej? Se není už v té nemocnici, už je v té nemocnici, nebo jestli to nerozroste. Nejhorší právě je, když máte velké město a tady napravo začne být někdo nemocnej a jak jde do té nemocnice, tak cestou všechny nakazí. Tak proto je dobrý mít na více místech nemocnici. Ne na jednom místě. Hele, herby už jsou vymaxovaný, to je paráda. Dva lidi pracují jako herbalisti. No, teď máme už i nekonečný zdraví, teďko jsem na tom úplně výborně. Já herbalisty takhle snížím a tohle toho dokonce vypnu. Hele, tak, novej orchard a... Tuším, že ty pekany ještě nikde nemám, že jo? Dejme tomu. Raz, dva, tři, hele, storage barna se staví. Už nemáme nikoho nemocného. Prosím, tyhle storage barny, na těch už se pracuje a potom já budu chtít teda ještě přidat tady nějaký ty trading posty, jo. Ha, sem se vejde. Asi dobrý. Tak, storage barny jsou hotový, takže bych měl mít větší rezervu na ně. Mám obrovský množství všech surovin, takže mně se to líbí. Teďko se s váma při Beništ rozloučím a uvidíme se u nich zase příště.